Dobrý den, jmenuji se Beata Vašutová, je mi 11 let, jsem z Horně u Valašského Meziříčí, moje soutěžní číslo je 53 a dnes vám zaspívám písničku Němá z pohádky Aladin. Jediná z vln, která spláchnou mě má, pro který táhne mě ke dnu. Zlomená jsem, zase nesmím nic říct, když svůj hlas bouří zvednu. Kde slzy jsou a proč jsem jenom pouhou loutkou? Proč jen kvůli mou hned ze sněžní urážkou? Jsou věčná, beru mi děk, kamenem závazný příkaz. Oslovná s krásou, slova si ne, nespřekvapí.